Tak, Kai, důležité je, ty jak nechodíš správně teďka s tou nohou, tak se změnil stereotyp pohybu chůze a tudíž i té pánve. Takže my teďka se naučíme trošku cvičit, jak s tou pánví si to můžeš potrénovat takhle vleže. Já ti dám pod pánev takovýhle míček. Malinko mě zvedni zadek, prosím. Já ti to dám doprostřed na kost křížovou. Super, polož se na to. Jo, je zhruba uprostřed? Jo. Jo, výborně. A představ si, že ten míček je jako střed, přes který se houpeš, jak na takové té houpačce na hřišti. První ten pohyb je takový, že si musíš tu pánev překopit jako kdyby dopředu dozadu. Takže zkusíme jako kostry zapíchnout do země, tady se odlepit, výborně. A teď naopak, přiklop tu pánev tak, výborně, super. Jo, zase kostrč přilepíme a bedra přilepíme. Krásně. Kostrč, zkus malinko sama. Aha. Toto by bylo dobré, aby si doma trénovala, občas když si lehneš, třeba to můžeš klidně i večer, když si lehneš do postele. Ale ta pánev, aby si uvědomila, že pořád prostě vykonává ten 3D pohyb, jo? Super, zastav. Druhý ten pohyb je zase houpačka, ale zprava doleva. Takže ty půjdeš jeden bok víc k zemi a teďka ten druhý. Jo? Toto je takové trošku těžší, ale toto je velmi důležité, protože to je ta rotace, která tam právě teďka chybí, když chodíš o těch berlích. Takže rotace pánve je potřeba trošku dotrénovat, takže to pojď zkoušet. Zkus nevytahovat ten bok nahoru, ale opravdu čistě dolů a čistě dolů sem. Musíme to napřed rozizolovat ty pohyby, abychom potom časem se naučili osmičku ten pohyb. Super, pojď zkusit sama. Na jednu stranu, výborně. A na druhou, sem, dolů, dolů, tady dolů, výborně. Aha. Jo, na tu jednu stranu už cítíš, že to jde hůř než na tu druhou, že? Takže potom to právě natrénovat tak, aby to bylo na obě dvě strany stejně, zhruba. Jo, výborně. Zastavíme a třetí pohyb je takový, já tomu říkám volant, že vlastně kolem toho míčku se ta pánev otáčí jako volant, takže jdeš jeden bok nahoru a zase druhý bok nahoru. Jo, to je celkem, si myslím, i jednoduché, ale zase je potřeba, když na tuto stranu to jde zase míň, takže se opravdu snaží to jako silou sama dotáhnout. Snaž se neprohýbat se tolik v těch bedrech. Výborně, výborně. A jenom ta pánev se na jednu a na druhou. Výborně. A když tyhle ty tři pohyby všechny spojíme dohromady, což je to nejpřirozenější, ten 3D pohyb, tak vznikne vlastně osmička, kterou ta pánev vykonává během chůze normálně. A ta osmička vypadá takto. Šup. Zkus si sama. No, tím, že s tím začínáme, tak to ještě není vůbec symetrické, ta osmička, jde to těžko, ale když právě se budeš přes ty jenom izolované pohyby, se to naučíš, tak potom ta osmička půjde čím dál líp, že už to budeš umět právě tady to dát níž a naopak, jo? A ještě na druhou stranu samozřejmě ta osmička, teď jsme to dělali tak, tak teďka musíme naopak. Takto, jo, super. A právě tam udělat to dozadu, dolů, jo, vlastně spojíš ty tři pohyby, co jsi předtím natrénovala na tu míčku izolovaně. Jo, takže toto určitě doma trénuj a hlavně tu rotaci a potom ta osmička, abys tu osmičku cítila, že je stejná na obě dvě strany. Výborně. Odpočinem chvilinku můžeš uhlavit.